Produkce? Scénář? Režie. MacGyvere! Pole! Hej! Jak se máš, starý brachu, co? Příteli, vypadáš skvěle. Je to možné, že to už je 15? Nebudeme vzpomínat, je to směšné. Díky, že jsi přišel. Vážím si toho. Tohle bych si nenechal ujít. Člověku je 40 jenom jednou, i když v tvém případě. Pánové? Ne, děkuji. Prosím. Tak, líbil se ti vůz, co jsem ti poslal? No, je červený. Jo, moc hezký, díky. Aspoň si je tentokrát nezničil. Ještě je čas. Mimochodem, ještě mi stále dlužíš pár lyžařských holí. Mnohem víc než to, mnohem víc. Já nevíš, co pro mě znamenaly tvé dopisy, když jsem ztratil Betty. Je mi líto, že jsem tady nemohl být. Jsme přátelé. Vidíme to. Nejlepší na světě. Děje se něco, Pole? Pole, musíme si promluvit. Tati? Lízo, Natálii, seznamte se s tímto skvělým mužem. MacGyver, moje dcera Líza, 19. kandidát doktora. A kromě toho je nadějný vědec, je můj nejdůvěryhodnější společník. Tati, prosím. Jsem ráda, že vás zase vidím. Já taky. Jsi celá máma. Díky. MacGyver, Natálie Krymová, rodinná přítelkyně. To je muž, který přelezl horu se mnou na hřbetě. Těší mě? Podobně. S MacGyverem jsme se kdysi zabývali problémem, jak zachránit svět. Škoda, že jste přestali. Já nepřestal. S vámi se chci seznámit. Frederick Moran, Paulův bratr. Je mi ctí, pane MacGyvere. Frederik, jsem rád, že vás poznávám. Děkuji vám za pozvání. S velkou radostí. Už jsem se chtěl léta s vámi seznámit, ale byl jsem příliš zaneprázdněn. Ano. Promiňte, na chvíli vám ho ukradnu. Přirozeně. Doufám, že jste měl příjemnou cestu. Jo, byla fajn. Trochu jsem měl problémy u vaší brány. A omlouvám se, tyto dny je to smutná nutnost. Jednou už se tady pokoušeli o můj život. Skutečně? Jo, před 2 roky uprostřed města. Zdá se, že dnes může být terčem kdokoliv, kdo má peníze. Zejména bohatý průmyslník. Promiňte. Věnujte mi, prosím, chvilku pozornosti. Šli byste trochu blíže? Ano, dobře, děkuji vám, dámy a pánové. Rád bych vás představil velice zvláštnímu příteli naší rodiny. Fakticky bychom dnes neměli žádnou oslavu narozenin mého bratra, kdyby nebylo heroismu tohoto muže. Takže vás prosím, abyste všichni pozvedli sklenice a připili našemu příteli. Je to jenom rameno. Pomozte, ostatní. Frederiku, to je strašné. Zabili Paula. Cože? Zavolejte záchranu. Pole, Pole. Vzorky. Luxa. Cože? Co? Pole. Pole, to nesmíš. Pole. Pane, vzali vaši neteř. Unesli ji. Lízo.
Jsem Tony Graves, rodinný přítel. Kde je pan Moran? Je ve studovně, pane. Díky. Mě prohlášení nezajímají. Chci činy, rozumíte? Pane, snažte se prosím vás ovládnout, ano? Frederiku, je mi to tak líto. Udělám, co budu moci. Díky, Tony. Vy se držte stranou, Gravesi. Policie už ví, co má dělat. Promiňte, inspektore, zapomněl jsem, že jste urážlivý. Nehrajte na mě šikulu. Mohl bych vám velice přitížit. Vážně? Tohle je můj dům, inspektore, pamatujte na to. A tohle je vyšetřování, pane Morane. To musíme chápat všichni. Promiňte, pane. Ano, o co jde? Děkuji. U řeky našli nějaké tělo. Může to být vaše neteř. Počkejte tady, prosím. Pane Morane, obličej je znetvořen. Lízo. Pane, buď milostiv vůči svému služebníkovi a netrste ho za jeho skutky. Vždyť se snažil plnit tvou vůli. A jak ho spájela pravá křesťanská víra s věřícím, tak nechť mu v nebi připojí tvé smilování andělským zástupem. Skrze Krista Pána našeho. Tohle měl být nejšťastnější týden mého života. Očekávání radosti, obnovená přátelství. A teď? Paul je mrtev. Celá moje rodina... Je to těžké. Nemůžu tomu uvěřit. Je to smutný den pro nás, pro všechny. MacGyvere, stále na vás zapomínám. Promiňte mi to. Na tom nezáleží. Kdy chcete odjet? Moje sekretářka vám zařídí potřebné k návratu. To opravdu nebude třeba, Frederiku. Proč ne? Jste můj host. Ne. Změnil jsem plány, neodcházím. Paul byl můj přítel. Neodcházíte? MacGyvere, prosím. Nechte to na policii. Nevěřím, že v tom policie něco dokáže. Nikdo mě tu nezná. Možná, že dokážu věci, které policie nemůže.
Jste takový, jak o vás vypravoval Paul, MacGyvere. Moje prostředky jsou vám k dispozici. Budu vás podporovat všemi možnými způsoby. Děkuji. Třeba by vám taky mohl pomoct Tony. Jako spojka. Co říkáte? Pochází ze špionážního. Moc rád vám pomůžu. Dobře. Dobře. A Natálie má jedinečnou kvalifikaci. Ne. Prosím, Frederiku. Ale Natálie. Řekla jsem ne. Promiňte, MacGyvere. Už je pozdě. Ráda bych se svezla domů.